Tady se připravuje byznys za více než čtvrt miliardy, kterému dal zelenou ministr zdravotnictví za ANO a kterému dneska dělal v televizi reklamu sám premiér. A znova se ptám ODS, znova se ptám TOP 09, KDU, ČSL, STANu, Pirátů, kde je vaše podezření ze střetu zájmu, když jde o stovky milionů anebo o desítky miliard? Taky jste dostali kufříček a proto mlčíte? Taky jste koupení? Taky máte podíl na penězích z testu? Že vám vůbec nevadí, že v této republice český vědecký génius vynalezl testy, které jsou násobně lacinější, násobně rychlejší, nabídl je České republice zdarma a Česká republika je odmítla a tady to nikomu nevadí? Tady o tom mluví jenom Volný a Bojko? Kolik jste dostali? Kolik jste měli v kufříku? Tak, nyní vystoupí pan poslanec Jiří Kobza a připraví se jako poslední pan poslanec Jan Hrnčíř. Dezinfekci. O co jde? Dezinfekci. Tak, máme tady žádost o technickou hygienu, prosím.